Mikrofonu trenér Rysu, pan Martin Janeček, po dnešním nervydrásajícím utkání proti Přerovu. Pane trenére, velká gratulace k vítězství. Po třetí sezóně jsme porazili Zubry. Co vám ten zápas ukázal? Tak, byl to strašně těžký zápas, protože si strašně ceníme, nebo neskutečně ceníme dvou bodů. My jsme trošku do toho zápasu vstoupili ustrašeně a jste byli aktivnější. Nás ta přesilovka, protože jsme šli jakoby do aktivity, trošku zvedla. Ne ta hraná přesilovka, protože ty zase byly katastrofální, jsme opravdu museli něco udělat, ale ta aktivita byla na naší straně. Já si myslím, že celý zápas jsme dobře bruslili a měli jsme tam dobré šance. Pak během minuty a půl jsme si ten zápas úplně zkomplikovali, ale bylo nejradši vidět, že prostě chtěli s ním něco udělat, šli jsme tomu naproti, měli jsme dobrou defenzivu i u té aktivity dopředu a prostě odměnou bylo to, že jsme šli do remízy a potom jsme byli šťastnějším týmem. Dnešní zápas sledovala krásná návštěva, přes 1000 lidí, přijeli fanoušci z Přerova. To se hraje asi úplně jinak, když tribuny fandí a takhle vás podporují. Je to asi pro hráče takový správný doping? Určitě. Prostě to je adrenalin pro všechny, se prostě ty tribuny se překřikujou, protože oba tábory měly skvělou podporu a říkám, bylo by super, kdyby to takhle vydrželo a my se budeme snažit samozřejmě ty lidi vždycky pozvat tou dobrou hrou, těma výhrama, tak jak to třeba bylo v listopadu, jo, i když teď jsme měli nějaký slabší období, ale doufám, se to přelomí, ty zápasy pravdy nás teďka čekají a doufám, že jim budeme dělat radost a tím je budeme zvát na každý další zápas. Díky, pane. U mikrofonu hlavní trenér týmu Zubr Přerov, pan Robert Svoboda, po dnešním utkání tady ve Frýdku Místku. Pane trenére, zajímá mě hodnocení utkání vaší optikou. My jsme dobře vstoupili do zápasu, byli jsme aktivnější, myslím si, že se nám hra dařila. Ve druhé třetině jsme si vytvořili dobrý náskok a tam si myslím, že se pak ten zápas zlomil, že jsme ještě do šatny dostali ten gól v naší přesilovce, což domácí pozbudilo. Pak jedna chyba, kterou domácí využili, ale celkově manžel musím pochválit za předvedenou hru. Škoda jenom, že jsme nezískali ten druhý bodík, který asi pro nás bude lepší. Letošní zajímavý zápas se Přerova v Frýdku Místku padá hodně málo gólů. Kde vidíte ty příčiny? Já si myslím, že opravdu gólmani chytají výborně a je to tak, že celkově v tom hokeji je moc těch branek, jakože není, ta defenziva je dobrá a golmani, když to ještě podpoří, tak jsou ty výsledky takový, ale myslím si, že ta hra dneska byla s tobou růstem jako velice, velice dobrá. Ještě jedna otázka, pane trenére, která se neváže k tomu utkání, ale je to možná zajímavost. Dneska 20 vyhrála s Kanadou 5-2 v brance českého týmu Tomáš Suchánek, odchovanec Přerova, který ale chytal i tady ve Frýdku. Tak co jste říkal na ten výkon Tomáše Suchánka a potažmo celé 20. Tak já si myslím, že to je velice povzbudivý výsledek a je vidět, že se dá hrát s každým. Samozřejmě potřeba trošku štěstí, ale to je vždycky tak a já si myslím, že to je velice dobrá zpráva pro český hokej.